Kovatur Plus. Dobrý den, vážení televizní diváci. Mám zde další skvělou novinku v rámci dotovaných pobytů 50+, a tentokrát Albánii. Do Albánie můžete letět do městečka Tirana a poté s transferem do městečka Drač, kde se nachází hotel, který se jmenuje Germany. Hotel je na písečné pláži, je to zcela nový hotel a má jednu velkou výhodu, a to je jednolůžkové pokoje bez příplatku. A samozřejmě stravování all inclusive. Jak je v Albánii zvykem, je tam i možnost plážový servis bez příplatku. Krásné bazény, krásný hotel, výborné all inclusive. Kdo z vás chce vyzkoušet Albánii v rámci dotovaných pobytů 50+, doporučuji krásný nový hotel Germany. Kovatur Plus.